Lidi, vítám vás u dnešního videa, kde si zahrajeme tuhle challenge. Jsem zvědavý, jak to dopadne, máme 10 tiketů a můžeme i na to. Takže jsem zvědavý, čím bychom začali. Gengrabem, OK. Na Gengrab bych si rád dal. Bolta si nedáme, ten je, že hrozný. Takže dám si Colette. Naposledy jsem hrál s Colette, potom když si zaberete můj kanál, tak bych tam měl vlastně video, nějaké, že push na Colette, co byl. OK. Jsem zvědavý, jak dopadne tato hra. No. OK. Vypadá, že zatím vyhráváme, ale já si to tady radši nechám, lebo na toho bolta se to bude hodit. No. Jako máme docela dobrý tým. Zabila mě Ole. Emska. Ta je docela silná. OK, máme Emsku. Nice. Bolta nevím, či zabijeme. OK. Nice. Jo, zdrhej. Ano. Plínek to Edgarda. Nice, máme to. Takže první hra. Měli jsme naštěstí Edgara, kterého sice nesnášám, ale když ho máme v týmu, tak jako občas. Máme tady Chaos Star Drop. Padla nám superka, to si to nevadí. Ale hlavně, že máme ten win, takže potom ještě dám príspěvek, co může prostě padnout z těch boxů, takže na to se můžete tak těšit a já si dám Spikea. V Odity Shopu jsem ho dneska otevíral, mě se tam Legendary Skin za 21 000, vyplatí se to? Nevyplatí. Protože mi se prostě nelupí, je to taky ten anime kreslený. No, jsem zvědavý, či se to načítá, alebo co, lebo ale já jsem měl vypadá si, že se to seklo, takže musím resetovat celý Brawl Stars. Brawl Stars má nějaké problémy, lebo bot nový Braver. Super. Na to jsem chtěl pušovat Colette. No, OK. Zkusíme dát ještě jednu hru. Možná na to dá něco jiného. Já bych se chtěl docela. Ano, tyto Braver boli jsem vždycky chcel hrát. A na to si seberem len jedného Bravera, který se volá. Není to Edgar, je to Fang. Fang alebo Spikea si vždycky berem. No, měl jsem si sebrat toho Spikea. No, to už nevadí. A co tady máme? OK, Prestige BB2. Toto bude horor. No,
Máme docela na nic s tým, ale pokusím se to nějak zvládnout. Hlavně na mě by byla koletka strašně OP. No, teraz mě Bibi docela sejmnula, ale no, bolťak. Toho nesnášam. No, zase nám dal gól. Ale jako Bounty, jo. Tak na to si dáme len Teodora Vlera. Spajka. Kamo, proč si typeček dává Bolta? Jako já vím, že je dobrý na útěky. Ale ještě když dostane hypershot, tak jako možno ano, ale není moc dobrý. No moje nejhorší naše můra bude Starnova Hypercharge. Hele, to je oné. Ty Slovák. Nesnášam Mika. Že nesnášam Mika. No, ok, prvého jsme zabili. Ten Miko je prostě v tom otravný. Nice. No, zabil mě a vypadá, že OK. No. Nice. Zabil ho. Já mám hypercharge, takže ho si za chvilku zapnem. No. Ani jsem nemusel zapínat, ale to je jedno. Máme tady Star Drop. Pane Rare, jak vždycky. A to nejhlavnější. Bolt Box. 7 věcí. Tam by Bravlen možná mohl být, ale není. No super. A teraz by jsem rád vyhrál, lebo sushi. Docela dobrá mapa. Tady si dáme taky Spajka. Lebo Spike je docela dobrý. Z tu jeho gadgetu novou. A OK, jsem zvědavý, co si dají ostatní. Keď tam někdo má Edgara, tak končím. Hej, těch všetkých tanků tam mají, alebo damage dealerů. Já, že nesnášám Edgara. Proto robím vždycky toto, že to tam všecko nahádžem, lenže já vím, že ten Edgar tady někde je. A já si prostě vždycky nahitujem. OK, nějaký Mexican dal gol. No, super. Teraz se to moc nepovedlo, lebo tým prostě věděl. A já jim to tady pichnem. OK. Nice, máme to. Yes. Takže máme sushi roll. OK, opening sushi. Dvě sushi, ale skin už asi nevím, či může padnout ještě. Může, tak mi napište do komentářů, či může ještě padnout nějaký sushi skin z eventu. A máme tady zase tento. OK, teraz si zase sebereme Fenga. A kdyby jsem si chtěl sebrat Koletku alebo Spajka. Alebo Leona ještě, to je způsob. A Edgara si brát nebudem. Fakt nebudem. Hej, pokud chcete push na Kolet, Prestige, tak napište sem do komentářů alebo dajte like. No. Nejvíc se bojím asi tej Bibiny. Tady se že nejvíc bojím, ale moc to zle nedopadá, ale já se bojím prostě tej Koletky. Že on nedává damage jak prase. Hlavně to nedávaj. Máme ale ulty. A Bull by to možno zvládal, keby... On ta Koletka prostě dává
taký damage, že keď máš moc, tak keď máš, no to je jedno. OK, Ježiši. Ona ho dala do tohoto. Nice, dala gól. Už iba dá druhý alebo prežiť. No, tady je to docela... Nahraj. Jsem si zapol Hypercharge, nech věděl ostatní týmy, že... A máme tady další Bolt Box. No, předtím tady máme Star Dropu. Super. Supercell, dáte mi něco nejcennější? Zase 7. Z toho mi asi nic nepadne, ale spreje, ty jsou docela dobré. Nice. Máme ještě 5 tiketů, což můžou být ještě 2 boxy z toho. Jo, 2 boxíky. Tady si, OK. Lidi, chceli jste to? Takže si nedáme Edgara. Tak kolet. Ne, dáme si kolet. Hned tam běhneme tu gadgetu. Jo, to bude dobrý. To bude dobrý. To je ňoňuňo. Kamo, nikomu jsem nedal damage. Nice. Tady Slovakia. Nice, je tam gól. A já si hned vystřelím. Tak nevystřelím a dají nám gól. Super. To už nějak nezachráníme. No to jo. Ale máme další taktiku. Což je, že jim dát toto. Nice, ještě, že jsem zabila. Ale já vím, že máš nějaké... je to tam. Další výhra. A já bych dal sushi. A já bych dal tu poslednou hru, než získáme ten box. Poslednou hru a než získáme ten box naposledy. A... OK, bereme si kolet. Já prostě věřím kolet. Mně se s koletkou strašně dobře hraje. Proto chci vidět tady videjko. S kolet, jak budem pušovat cez Prestige. Můžete vidět, že ho mám na Prestige. A... No. Dostali jsme první gól, lebo tady tyto bravlery, toto. No. Toto máme teda tým, že... Kamo. Dáme rychlou hru, jo? Dáme rychlou hru, lebo já mám nervy. Hejte, jaký jsem, keď mám nervy. Bounty, no, tak toto bude. Já tak někoho huknem. Nehučte. Já nehučím. Hučíš. Teď te čujem až do zvířat. OK. Zvědavý, jak to dopadne. No super. Máme taky tým. Rychle. No super. OK. Já vám potom povím, co mi z toho padlo. Nezlézet, jo?